Darina Poláková, sestrička ze Sušické nemocnice. Sexuální motiv. Mala rôzne známosti. Dlho chodila s tým Mirom od nich z baráku. Potom ho nechala, keď si našla toho nového. Kdo byl ten novej? Darina o ňom nechcela veľmi hovoriť. Vyšetřujeme vraždu. Potrebujeme všechny informácie. Měla tady v nemocnici s niekým poměr? Ale je to mezi námi. Přišel výpis hovoru z mobilu Polákový. Nejvíc si volalo tohle číslo. Zkusím na to číslo zavolat. Prosím. Polície Modrava. Už teraz na Vojo a v utorok o 21:50 na Markíze.